Ahojky krásky, vítám vás z dnešního videa. Dneska to bude tagovka a tenhle tag se jmenuje Princess Tag a vymyslela ho, myslím, Glamour Guru, myslím tak nějak, a zatím jsem to viděla fakt jenom u pár Američanek a tak mně se to docela líbilo, ten nápad. Vlastně to spočívá v tom, že vlastně budete říkat vaše nejoblíbenější produkty z dané kategorie a vlastně asi tak dáte někomu tip, co je dobrý, co ne, nebo spíš co je dobrý, tak asi. No a takže první kategorie, make-up, takže můj nejoblíbenější make-up, co jsem kdy vyzkoušela, prostě fakt nejlepší, dobře kryje, dobře se roztírá, dobře hydratuje, já mám suchou pleť docela, takže pro mě je úplně skvělý make-up, sedí mi odstín, nemá takovej ten hnusný, nevím, oranžový poto, nebo prostě tak. A je to tady tenhle ten od Dermacolu, jmenuje se Pure Gold Radiance Makeup, je to rozjasňující makeup a má teda takovouhle pumpičku, fakt úžasný. A i ta krivost je docela dobrá, a takže prostě to je fakt nejlepší makeup, jaký jsem si vyzkoušela, a prostě mi sedí asi nejlíp z těch, co jsem kdy měla. Další je korektor, prostě nejlepší, co nikdo nesklame, vždycky zakryje, je tady ten make-up od Dermacolor Make-up Cover a to už, já teďka používám furt tady ten světlonkej, už prostě je super, pak se s ním dá všechno zakrýt, kruhy pod očima, pupínky, cokoliv. Je dobrý pod něj dát teda krém, protože je takový hodně hutný, jako je jako vysušující, takže třeba dát prvně krém, a potom teda tady ten make-up. No ne to teda make-up, ale já, jako korektor je prostě asi pro mě nejlepší. Jako make-up bych ho určitě nepoužila. Na celý obličej vůbec. Nikdy. Ani jsem to nechtěla zkusit. Jak vypadala hrozně uměle. No takže tady tenhle ten prostě je pro mě top. Pudr. Opět prostě nejlepší, jaký jsem tady vyzkoušela. Myslím, že si ho kupuju už možná i přes 3 roky, už jsem měla nějak asi 4 balení a ještě teda 2 mám. No a teď mi moje čtenářka Pája poslala nový balení, je to odstín číslo 1, což mě jakože sedí v zimě určitě. Teďka, já si ho nenanáším tolik, takže pro mě jako je jedno vlastně, jaký odstín si asi dám. A tady ten mi teda sedí, já miluju tady ty pudry krajkový, jo, ten úplně jsou prostě nejlepší, krásně voněj, já nevím, prostě mi vyhovuje, nevím proč, žádný jiný jsem neměla tak ráda jako tenhle, takže to je prostě moje stálice. A určitě doporučuji. Bronzer. Nejlepší bronzer, barva, odstín, světl, je docela světlej, dobře se blendí, nedělá fleky, není hrudkovatej, nějaký hrozně světlej ksichto proti těch krku. Ten bronzer. Je nejlepší podle mě tady tenhle ten od NYC. Co jsem viděla občas nějaký recenze na něj, tak ho občas srovnávali s Hoola bronzerem od Benefitu. Je to Benefit? Jo, myslím, že od Benefitu. A tohle je teda v odstínu 720 a Sunny. A je to taková oranžovo-hnědá, taková přirozená barvička. Není to úplně extrémně tmavý, jo. Dobře se to rozblendí, není to extrémně pigmentovaný, právě proto to docela sedí a není to ani vidět vlastně, jo. A používám ho vlastně asi nejčastěji, no. I to balení se mi líbí, je tam takový sluníčko. A je fakt skvělý. Takže ten taky určitě doporučuji, teda asi všechno tady doporučím, co tady budu dneska ukazovat. Dál, tvářenka. Teďka prostě pro mě nejoblíbenější, poznala jsem super odstín, který mi sedí. Je to tady ta od Colorami, tady ta fialovo-růžový odstín, takovej zvláštní, jo, ale je fakt super, mě sedí tady ten odstín. Je teda hodně pigmentovaná a je to odstín 501. A možná si pořídím ještě nějak, uvidím. No, ale zatím mi teda vyhovuje tady ta prostě nejlepší tvářek, jakou jsem kdy měla. Tady odstín. Dál je tam rozjasňovač. Tak já mám jenom jediný rozjasňovač, nebo jako ještě rozjasňovač občas používám třeba bílej čpitivý stín, ale prostě
nejlepší a je to i určený jako rozjasňovač, je tady ten rozjasňovač, tady to quattro od Elfu. Má to takhle různý barvičky, ale podle mě to je, jako je úplně jedno, jako to má barvu, což vypadá úplně stejně na tváři, protože se to prostě leskne. Já vám ukážu třeba, já nevím, tady tenhle ten. Jo, on krásně se leskne. A fakt dodá jenom takový krásný vzhled. Nelesknete se prostě jak si kulky, takže je super, no. A mně se líbí i hrozně ty balení od Elfu, ty jsou úplně skvělý, takový vypadají jak profesionální, takže to je fajn. Oční stíny. Tak jako o tom nelze diskutovat, prostě nejlepší stíny, co mám, jsou teda tady v té paletě od Zoevy. Je to ta Warm Shimmer palet. Tě nejkrásnější barvečky, seděj mi. Já mám ráda třpitivý stíny, zemitý od stíny a to všechno je prostě tady v té... No tak. Tady v té paletě úplně... Já si musím otočit. Prostě... Pardon, něco se mi odpojilo. Tady v té paletě jsou prostě úplně všechny tmavý, světlý, zemitý, hnědý, barevný. Úžasný. Tady to se dá dobře použít na pářenku, tady tyhle ty nádoty. Boží paletka prostě. Krásný barvičky. A dál. Linky. Mám sice nejvnější asi ty od Essence, ty gelový, jenže ty teďka zrušily, ale nepoužívala jsem je nikdy tak často jako tady tyhle, ty, co vám teďka ukážu. Prostě to je moje stálice, mám je už, mám, myslím, že dvoje a já myslím, že mi vydržely už, mám skoro přes rok a nevím, že tak dlouho vydržely, používám je skoro pořád, furt nevyschly. A jsou to tady ty linky v peru, tady ty voděodolný. A pořád žijou. Jo, krásný černý. Prostě pro mě nejlepší linky, jaký jsem kdy prostě měla, vyhovujou mi, nerozmazávají se, vydržej. Máme na očích, jsou krásný černý, takže ty jsou pro mě hrozně moc oblíbený. A nedala bych jen z ruky. A dál, řasenka. Takže nejlepší řasenka, kterou asi mám, nebo prostě mi nejvíc vyhovovala, jak s pročesáváním řas, oddělováním, zahušťováním, tak je tady ta Studio Lash 3D Effect Volumetic, co to mluvím, za úplně jiný název, maskara od Miss Sporty, tady ta žlutá. Má takovej jakože zahnutý kartáček, jo, takovej normální a já myslím, že vlastně dobře. Kam to až jede? prostě nejlepší. A už mám taky prostě před rok a nevyschla. Řasenky od Essence jsou sice dobrý, mám je ráda, ale asi po měsíci vyschnou, takže jsou úplně na prd a tady ty už mám. Fakt nekecám. Rok. A tady tu. No, mám ju přes rok, no. Skoro už. A furt nevyschla. Dál. Řasenka. Lesk na rty. Ne? Tuška na rty. No, tak já mám asi tři tušky na rty a používám teda asi jenom jednu. A to teda tady tu od Zoevy. Má krásný odstín, ale docela vysušuje rty, ale jako barvička je úplně nádherná. Taková... Uch si jo. Já fakt nevím popsat barvy. Taková fialovo-růžová, taková starorůžovo-fialová. No, to je jedno. No, je fakt pěkná a na rtech fakt dlouho vydrží, nerozmazává se. Fakt drží, i když piju jim. Efekt. Rtěnka. Moje nejoblíbenější, nejkrásnější odstín sedí mi. Voní, chutná dobře, hydratuje. A je to tady ta od Miss Sporty. Fuj, co to je za barvu na tom displeji. Taková fialová, ale hnusně fialová. Vidíte, co to dělá. Takhle fialová teda v skutečnosti není takhle hnusná. To je jak mrtvolný. Ale je fakt krásná, krémová. A na rtech fakt skvělá, vypadá hezky. Je to taková, tak má takový perleťový odles, takový zvláštní perleťový. Ale je dobrá, nevím, jak dlouho vydrží, to fakt mi je jako jedno, já si to klidně napatlám. Je hodně krátkou dobu, mě to vůbec nevadí, často si to musím natírat ty rty.
Ale jo, je to od Steen 032 New Age. Je to od Miss Sporty. A dál. Lesk na rty. Nejlepší. A hrozně se mi líbí na rtech, je světlonkej. Je to teda od Miss... Ne, od Miss Sporty ne. Od Essence. Je to jistě z těch XXXL Shine Lip Gloss, já nevím, jak se to jmenuje. Je to ten nejsvětlejší odstín, já už vůbec nevím, jestli 01, protože už to mám takový... Jo, už tam nic ani nemám. A chci si pořídit novej. Krásně voněj, krásně se leskne, krásný odstín, prostě vyhovuje mi to, vydrželo to fakt dlouho, akorát teda, no dlouho vlastně ne. Vydrželo by to dlouho, kdybych se s tím furt nepatlala. No, to tak bývá, no. A mě začalo škrábat hrozně v krku. A nemám pití. Já se to pokusím nějaké chvíli odříkat. A asi se budu trošku dusit. No, ale já myslím, že je fakt dobré, tady ty lesky mě vyhovují. Teda mám jenom jeden. Vlastně mám dva, počkat. Ještě mám jeden takový fialový a ten se mi vůbec na rtech, ale vůbec nelíbí, protože vypadám jak mrtvá. Nebo kdyby to byla zima, jak je fialový, spitkatej, flekatej. Ten se mi fakt nelíbí, ale tenhle, ten mám hrozně ráda, teda měla jsem, těch ještě byl, mezi námi živíme. Produkt na obočí. Teď jsem si hodně oblíbila tady tu paletku od Famous, byla v Ladyboxu. Je tam všechno, co potřebuju víceméně. Mohl by tam mít ještě takový ten kartáček a bylo by to úplně perfektní paletka. Rychle to ubývá. Jo, tam v tom od Essence tu už mám přes rok a sotva se mi tam udělala tady ta díra. A tady to mám prostě pár měsíců, ani ne. Měsíc dva a už je tam džuzna, takže to jako jsem ostrá. Jdeme tomu, že jo. No a já teda jenom používám tady tuhle si občas dám třeba do záhybu, teď mám zrovna v záhybu. Tuhle občas používám do záhybu, ale jako na obočí vůbec, to bych asi vypadala úplně. Jasně. A ten vosk taky rychle ubejvá, jinak je fakt, ta paletka je fakt skvělá. Ty, co to je, pinzeta, tu teda nepoužívám, to je taková hrozně divná, nelíbí se mi. Nelíbí se mi, nelíbí. Máte i zrcátko. No, takže to je teďka můj oblíbený na obočí. No. Pak je tam kategorie ostatní. Já vůbec jsem věděla, co do toho mám jako dát. Takže napadla mě jedna věc. Už jsem si jenom jednu věc donesla. A to teda umělý řasy. Našla jsem teďka úplně perfektní řasy. Já teda kupuju řasy jenom u Vietnamců. Mě to prostě vyhovuje, já to jako nikam jinam nenosím, když zkouším třeba při nějakém líčení. A teď jsem našla úplně skvělý, vypadají hrozně přirozeně, jsou hustý, vypadají teda takhle. Jsou fakt dobrý. Dobrý. Jsou hustý a fakt přesně takový jsem prostě hledala. Magic Girl. Made in China. A ty jsou fakt skvělý. Použila jsem je včera, zkoušela jsem je a vypadá fakt pěkně, kdybych ani umělý řasy neměla, jen to prostě pěkně zahustilo. No a poslední, 15. kategorie je lak na nechty. A já hledala, já jsem prostě věděla, jako, co je moje jasná volba. A je to tady tenhle lak, prostě nejkrásnější lak, jaký jsem kdy viděla. Tady ten od Colorami, je to takový červeno-růžovo nějaký. Takový úplně úžasný odstín. No tak. Já se s tím ještě musím fakt naučit zakázat. A je to odstín 54 a to mi hrozně je fakt krásný. No, kryje ve dvou vrstvách. Je takový vypadá, když ho nanesete na nechty, tak vypadá jako gelovej. Takže úplně perfektní lak, hrozně moc se mi líbí. No a to je teda celý video, doufám, že se vám líbilo, že jsem vás třeba něčím inspirovala, že co si třeba koupit, co je fakt dobrý.
a můžete pokračovat taky v tomhle tagu, ráda se podívám, co zase vaše stálice, co jsou vaše stálice a prostě se ráda kouknu, takže mi dejte když tak video odpovědi dolů nebo odkaz mi někam dejte. Ráda se kouknu taky, mějte se krásně a já se s vámi těším u dalšího videa. Ahoj!